Nacházím se v Chotěboře, kde byl před malou chvilkou zahájen již 18. ročník festivalu Fantazie. Vítám na zahájení festivalu Fantazie, který už má plnoletost letošním ročníkem, takže si ho užijeme ještě více než ty předchozí, doufám. A věřím, že oceníte i další program, který jsme si pro vás na zahájení připravili. A já pozvu na jeviště smyčcový kvartet, Four Seasons String Quartet, který přijel z Prahy. Hrajete sci-fi a fantasy melodie, jak se na takové hraní připravujete? No vždycky je to s takovou radostí, protože s panem Pravdou spolupracujeme už delší dobu a ta spolupráce začala asi před 3 roky, navázala takovým nesmělými pokusy a vlastně máme radost, že můžeme zabrousit do úplně jiných žánrů, což je filmová hudba nebo hudba k seriálům, případně k počítačovým hrám, a vždycky je to takový krůček trošku do neznáma, protože víte, my se cítíme dobře v té klasické hudbě. A ve chvíli, kdy máme předstoupit před publikum, které je velmi, velmi erudované na té druhé části té hudby, tak vždycky k tomu přistupujeme s takým velkým respektem, abychom my znali Bacha, Mozarta, Beethovena, to publikum nesklamali nebo neodradili, aby si řekli, no jo, no, víte, oni umí toho Bacha, ale ten Star Trek nebo ten Star Wars, to jim prostě nejde. Takže to je pro nás ve své podstatě taková výzva, kdy z toho Rudolfína nebo z té Smetanové síně si odskočíme mezi úplně jiné publikum s úplně jiným repertoárem a vždycky tak jako s napětím očekáváme, jestli se to chytne. No tak já doufám, že nějakým způsobem se to chytlo. Jak dlouho se zdržíte na festivalu? No moc dlouho ne, protože nás čekají v podstatě bezprostředně další koncertní aktivity a musíme samozřejmě hned začít zkoušet a tak dále, protože teď je čas obecně hudebních festivalů, to znamená, v podstatě teď zabalíme, rozloučíme se a jedeme domů. Děkuju moc. Já děkuju taky a přeju krásný zbytek festivalu a všem jenom to nejlepší a krásné zážitky.
There we go. Thank you. Thank you so much. I never thought in my life that I would be so happy to be in Holzschabosch. Good morning, Holzschabosch. Gas is the rally. Yo, British. Dobrý den, hello, my name is David Nickel. Yeah, yeah, whatever, whatever. Whatever. Speaks English, right? Mm-hmm. Po třetí, Chotěboře, se strašně se těším. Přijel jsem tentokrát s celou rodinou, jsme tu na 3 týdny, tak pořádně tentokrát. A doufám, že si nestrčíte všechny americký herce za klobouk. Před chvílí začalo zahájení již 18. ročníku festivalu Fantazie. Jak jste zatím spokojen? Zahájení jsme nezvorali, přípravu také ne. Lidi, fanoušci přijeli v hojném počtu, takže věřím, že festival proběhne hladce a že ještě samozřejmě další vaši diváci a fanoušci fantastiky, her a dalších žánrů přijedou ve velkém počtu. Na co se mohou fanoušci první víkend festivalu těšit? První víkend nás čeká spousta zajímavostí, například CraftCon pro příznivce hry Minecraft, GateCon pro příznivce Hvězdné brány, který má i skutečně hvězdné hosty, kterými jsou herci David Nickel a Tony Amendola. Potom máme například seriál Hra o trůny v programu, tam jsou přednášky, workshopy, besedy, soutěže, projekce. A také Simpscon, o Simpsonových a o dalších kreslených seriálech podobného ražení. No a pak samozřejmě literární linie, deskovky, videohry a tak dále, ten program, který je unikátní v České republice a možná nejenom v ní. Na co se vy osobně nejvíce těšíte? Já se osobně nejvíc těším na to, až festival skončí, my ho uklidíme a budeme vzpomínat při fotkách a videích, jaké to bylo krásné, protože při tom průběhu si to člověk vlastně ani nestihne, pokud je organizátor, tolik užít. I když samozřejmě to bych lhal, kdybych říkal, že si nezažijeme nic hezkého tady jako organizátoři. I v průběhu samozřejmě i my máme zážitky, například dnešní koncert na zahájení, koncert kvarteta Smicového byl pěkný, takže i já se těším, že něco z toho programu zažiju. Co byste nalákal diváky, kteří ještě váhají, jestli mají dorazit na festival Fantazie? Tento ročník je poslední. Víte, to já říkám vždycky, protože je skutečně náročné festival v podstatě bez nějaké sponzorské a dotační podpory udržet. Ale máme důvody, máme tady řadu lidí a máme skvělé vedoucí programu, kteří připravují ten fanouškovský program. Takže pokud jsem vás nezlomil tím, že to je poslední ročník, není, nebojte, tak bych vás rád pozval na ten úžasný program a na tu atmosféru. Ta se prostě nikde jinde ve světě nezažije, než právě tady v Chotěboři. Festival Fantazie byl úspěšně zahájen a nás by zajímalo, na co se návštěvníci nejvíce těší. No, já se těším na přednášky, já budu mít 2 přednášky, takže na to se nejvíc těším. Tak já se nejvíc těším asi na hry, nevím. Asi na hry a tak, až budou nějaký soutěže. A... No tak těším se na přednášky a na nějaký filmy, které tady budou promítaný. Tak nejvíc se těším asi na zahraniční herce. Davida Nickla. Jo, Davida Nickla. Tak nejvíc se tu těšíme asi na nějaké ty Harry Potter, takové ty dílny, nebo jakože, co jsou ráno ty pořady, nebo Big Bang Theory a tyhle věci. Hymy, maták, seriály. Tak já se nejvíc těším na GateCon, a to proto, že Hvězdnou bránu sleduju od malička a zkrátka jsem se do toho tak nějak zamiloval, je to můj oblíbený seriál, to je tak nějak asi všechno.